Dámy a pánové, já vás zdravím a vítám vás úplně u posledního dílu tady ze hry Monster Energy Supercross 4, čtvrtá sezóna, poslední dva závody a poslední díl právě z té hry, protože potom už nás bude čekat zase nový vydání Monster Energy Supercross 5, na které já se moc a moc těším, ale předem je potřeba dojet právě tady tu kariéru, tady tu sezónu, kterou my tady máme rozjetou. Stále vedeme, samozřejmě to neviděl poslední díl, tak ať si určitě podívá, máme náskok před Jasonem Andersonem 34 bodů, za námi třetí Ken Roczen, který už se nechytá na titul, ani Justin Barcia, ani Dean Wilson, který je pátý, ani prostě už nikdo. Bude se rozhovat mezi Jasonem Andersonem a náma. Ve hře je, mám pocit, 52 bodů, pokud se nepletu, takže je to ještě pořád otevření, 34 a 52 je docela nepoměr, takže já si myslím, že když budeme dojíždět nějak slušně před a za, nebo společně vlastně s Jasonem Andersonem, tak si myslím, že ten titul prostě dáme. Uvidíme, jak to dopadne po tohletom závodě, ale myslím si, že titul je prostě náš, pokud to nějak extra nepokazím. Jako třeba se stalo v Daytoně, to je pravda, to se stalo, tak si myslím, že ten titul je náš a že obhajíme titul právě šampiona ve 450kách. Tak, tohle to už je závod číslo 16, opět jsou texty a dalšího specifikace, to si myslím, že nemusím už připomínat, tady už vlastně se zdravíme z diváky, krásná černá tabulka číslo 1, moc tomu sluší, moc tý Husqvarně to sluší a jakýkoliv motorce to sluší samozřejmě, no a Ray a Meriam už tradičně klasika vede nás a startujeme po pravý straně. No a klasika je i to, že Jason Anderson je rivalem pro tenhle ten závod. Dámy a pánové, vítejte ještě jednou posledního dílu z hry Monster Energy Supercross 4. Poslední dva závody jsou tady. Pojďme se je společně užít a pojďme to uzavřít tady tu hru krásnýma a dobrýma výsledkama a hlavně hojnou zábavou. Tak, závod číslo 16 byl právě teďka odstartovaný, ten odpich jsem tam neměl vůbec špatný, tak už je vedle mě Chad Reed a potom se tam tlačí čtyřka. Blake Baggett, Ken Roczen, 21, Jason Anderson a samozřejmě i trojka, Eli Tomek, teď tady pozor, ať mě tady nezavřu, tady už se objevil i Tyler Bowers, to je ten soukromník, ten privatýr, právě od Kawasaki, ale já jsem se posunul hned na první místo, tak pojďme hnedka potom, tady ta pasáž je asi jednou z těch nejtěžších pasáží, tady na tyhle tý specifikaci Salt Lake City, to si myslím, že asi nemusím nějak dál a připomínat a říkat. Za mnou je teda Jason Anderson, třetí je Eli Tomek, čtvrtý místo drží Tyler Bowers a pátý Adam Santarulo. Tak tady už máme trošičku změnu oproti té předešlé specifikaci, to je právě ono a budeme vidět do dalšího kola, takže to je právě ono. Závod číslo 16, specifikace, která mi vyhovuje, která mě baví, která se mi líbí, takže co víc si přát, než právě tady tu specifikaci. Zase budeme vidět zase do tady místa startu a budeme takhle točit se kolem té finishové brány a zase do těch role, do těch proskakováků, dvojáků, kde mi to moc teda jako nejde, ale doufám teda, že to tady udržím. To je Jason Anderson, což samozřejmě je úplně ten nejhorší scénář. Takhle jsme na něho najeli 3 body, což by se táhlo samozřejmě dál a rozhodoval by se o titul v posledním závodě. Jo, možná ne, už vlastně ne, nerozhodovalo. Pokud takhle dojedeme, samozřejmě tak už vyhrajeme titul šampiona, pochopitelně, protože jak jsem říkal, tak ztrácí na nás 34 bodů a říkal jsem, že vlastně ve hře je 52 bodů, což samozřejmě, pokud takhle dojedeme, tak už to Jason Anderson nedá a my vyhrajeme titul, takže myslím si, že jsme nesměli bychom bodovat a Jason Anderson by musel prostě dojezt dobře, aby jsme to ještě nějakým způsobem projeli, ale já si myslím, jak jsem říkal, tak pokud takhle pojedeme, tak jsme vyhráli celkově a do posledního závodu budeme vstupovat už jenom symbolicky. Budeme do něho vstupovat tak jako dobře řečeno šampioni 450 už před posledním závodem právě. Tady se taky konec konců pojede v Salt Lake City, bude to závod číslo 17, který nás čeká v tom díle samozřejmě. Jenom musíte se bát, určitě. Už jsem avizoval tady tom úvodu tady toho videa, tak je to úplně poslední video, poslední díl ohledně tady té hry Supercross 4, takže myslím si, že budeme se loučit velice, velice dobře s tou hrou a budeme se těšit na další právě vydání a to v podobě Monster Energy Supercross 5. Nějaký videa jsem viděl, nějaký gameplay jsem viděl, vypadá to velice dobře, uvidíme teda, jak se to ještě bude ovládat, jaký bude takový ten první feeling, jak se říká, té hry. Samozřejmě na video to vypadá jinak a když si to pak zkoušíte zahrát, tak to taky vypadá jinak, cítíte to jinak, takže uvidíme teda, snad nás to nesklame, snad to bude dobrý, snad to bude lepší než čtyřka.
zase se ty tábory tak trošku jako rozdělily, někdo tvrdí, že 4 byl lepší, někdo tvrdí, že 5 je lepší. No uvidím sám, jak se mi to bude hrát a jak to nakonec bude s tou 5, ale když třeba porovnáme MXGP 20 a 21, tak někdo říká, že tam není žádný rozdíl, někdo tvrdí, že tam rozdíl je, já tvrdím, že tam trošičku rozdíl je v té fyzice a v tom ovládání, ale zase nějaký velký rozdíl třeba v grafice, nebo prostě v tom takovým tom prvním, když na to podíváte se na tu hru, když se na tu hru podíváte jako takovou, tak moc jako velká změna, moc velký rozdíl tam není, no. A vlastně na startovním roštu máte 20 soupeřů, a soupiska týmu je úplně neúplná, za který můžete hrát, takže ta hra je taková nedodělaná. Právě díky tomu, že prostě v té době, když se ta hra dělala, tak byl prostě covid v první hráži a ty studia byly značně omezený a i milestoňácký studio bylo prostě značně omezený, takže na té hře pracovalo méně lidí, než bylo potřeba a samozřejmě musel si někdo to nějaký škrty udělat i ekonomický a prostě na té hře to jde poznat na tom MXGP 21, takže doufáme teda, že 22 bude zase daleko lepší a bude zpátky v plné formě. Než taková odlehčená právě, jak jsem říkal, ta 21, na který má hodně velký podpis COVID a rozpočet Milestone. Tak pojďme zpátky do hry, nás tady dělí od posledních 2 kol 30 sekund. Máme za sebou přímo Jasona Andersona. Takže tady Anderson nás dotírá, ale to si myslím, že má marný, protože my tady máme velice dobrý tempo na tyhle ty specifikaci Celtic City, 16. závod, předposlední závod, ještě jenom připomínám, kdo by teďka tady to video zapnul právě třeba tady. Což se taky může stát, často si videa přetáčíte, takže ještě jednou říkám, že předposlední závod, předposlední tady za chviličku kolo a kola. Tak jdeme na to, máme za sebou teda Jason Anderson, ten je úplně, chyba, mě tady kopla ta díra, rychle zpátky na trať, dámy a pánové, tak to je veliká chyba v posledním kole. Já jsem se teďka tady dopustil takovýhle debilní s proměnutím chyby, to se musím prostě takhle úplně až vynadat si, musím se pokárat, protože tady to byla fakt školácká chyba, která se prostě neměla stát, teďka to bude hodně těžký to bude dojet a předjet Jasona Andersona. Tady to asi bude mít marný, i tak vyhrajeme titul šampiona 450 před posledním závodem, ale prostě chtěl jsem vyhrát aspoň tady v posledních 2 závodech, v posledním díle tady, takže budu se ještě o to pokoušet a nevypadá to nějak moc slibně teď. Anderson teďka tady uhání. No a ještě tady by se mi to mohlo podařit, ale těch možností už taky nebude tolik. Možná teď takovým tvrdým blockpassem je to tam, takže dáme pane, nakonec my vítězíme. V poslední letách, co jsme ještě schodili, pane bože, teďka na to koukám, že jsme tam schodili Jasona Andersona. Ježíši Maria, tak nakonec kolikátý skončil Anderson? 3. Já jsem tam šel do něho teda jako hodně tvrdě, ale už to fakt jako žádalo. Bylo to za minutu 12 prostě, že tam nebylo jiný východisko, pokud jsme chtěli vyhrát, tak to jsem to tam musel takhle před to Andersona šoupnout. Nakonec jsme teda vyhráli, nás to teda pát nestalo, stalo to pát Andersona, takže na dálku jsem omlouvám, to jsem mu ještě pak v týmu sem omluvím. Druhý skončil Justin Barsha, 3. jak jsem říkal, Jason Anderson, 4. Eli Tomek a 5. Adam Sansoro, to je první 5 tady ze 16. závodu, Celtic City, dámy a pánové. A my můžeme slavit titul šampiona 450, obhajujeme titul právě z loňské sezóny, to už můžu teďka už jako říct s plnou jistotou. Tady pojďme si užít stupně vítězů, Justin Barsha 2, 3. Jason Anderson. No, dámy a pánové, jsme šampioni, ještě teda oficiálně ne, ale prostě tím náskokem, jaký máme, tak už Jason Anderson to prostě dohnat nemůže ani náhodou a my budeme do závodu 17, do posledního závodu, tady jsou Celtic City, vstupovat jako obhájci titulu, jako šampioni 450, takže tady ten závod už si prostě společně jenom tady užijeme a budeme si prostě tady užívat skoky a užívat ten pocit toho, a že jsme šampioni právě 450-kový série a obhájci titulu konec konců číslem 1. Máme to tady 17. závod, celkových 17 závodů, úplně poslední závod tady v Supercrossu 4. Pojďme si to společně vychutnat. Máme to tady. Zase tady vítáme diváky, máme divákům jako šampioni 450. Jo, je to tak. No pojďme na start. Ray Merriam, samozřejmě klasika, tu asi nemusím už nějak jako zbytečně zmiňovat.
rivalem je Jace Anderson, to taky asi není úplně podstatný, no a pojďme na to. Pojďme na to, dámy a pánové, šampioni 450. tovární Husqvarna číslo 1. Poslední závod pro tuhle tu hru, poslední video, jdeme na to. No a ten odpich nebyl vůbec špatný, dámy a pánové, bylo právě teďka ostartován velice výborně, tam ostartoval Benny Bloss s číslem 50, tak je taky jeden z těch privatýrů na Yamaze, Horshot získává Blake Bugge, druhý tam byl Justin Bugle, třetí Vincent Fries a tak dále, pak se tady jestli míchá i Tyler Bowers, podívejte se jako v tom závodě předtím, tak i tady Tyler Bowers míchá kartama malinko a my jsme teďka na krásném třetím místě, to je super. Se možná posuneme za chvíličku na první místo, je to tak před Blakea Baggeta z týmu ATV MC s KTM-kou, číslo 4, už není bohužel aktivní jezdcem, ukončil kariéru tak trošku nešťastně, měl tam podezření na doping a potom už se Blake Baggett úplně, ale úplně stáhnul ze scény a nejde ho vůbec vidět, ani na Instagramu, prostě nikde nedává o sobě vědět, takže prodával i svůj vlastně ranch, i svůj compound prodal, takže Blake Baggett úplně dal asi s bohem závodění a motorkám a věnuje se úplně nevím čemu teď, možná někdo z vás to ví. Nejte určitě dolů do komentářů vědět, ale Blakea Baggetta nejde vůbec nikde vidět. Tak, první kolo máme za sebou, my jsme na krásném prvním místě, super, za námi Tyler Bowers, a pak je tam třetí, teďka se tam posunul Blake Baggett a ostrčil tam Jasona Andersona, čtvrté je Baggett právě teďka, pátý Vincent Fries, hodně se nám to tam míchá, takže myslím si, že teďka říkat nějaký aktuální místa není vůbec podstatný, protože ještě spoustu předetí tam dojde. My se soustředí teďka na naši jízdu a naše tady plynulý průjezdy, který budeme určitě potřebovat. Super, super, paráda. Hezky nám to teďka tady odsýpá. Musím teda sám na sebe říct, že ta specifikace se teď stejně hodně baví. Hodně mě baví, hodně mi to tady jde. Pojďte se na to, už tam vyjíždíme náskok sekundy a půl na Tyra Bowersa, který je teďka konec konců na druhém místě před Jasonem Andersonem. Tak rozloučit se s vítězstvím jako šampioni z posledního závodu je teda super a je to jenom potvrzení toho, že jsme prostě nejlepší tady ve startovním poli. Pro tenhle ten díl, pro tuhletu sezónu, pro tento ročník. Opravdu jsem si nemyslel, že bychom to mohli obhájit, ale jak vidíte, tak ta cesta nebyla vůbec jednoduchá, byla to hodně těžká cesta, kde bylo spoustu takových nejistých závodů, třeba nejhorší závod za mě teda byla Daytona, to určitě asi ano, tam se mi to vůbec nepodařilo, Daytona prostě byla strašná noční můra pro mě a já teda jsem se trošičku po té Daytoně bál, jestli se budu dokázat vrátit na tu špičku, co se mi podařilo, což se prostě podařilo a pak už jsem byl v klidu a pak jsem věděl prostě, že to bylo jenom tím, že mi Daytona nesedla, že úplně Daytona není mojí oblíbenou trati, když se mi Daytona strašně líbí. Tím prostě vysokým levelem té obtížnosti, tak úplně jsem si jako nevěřil. Myslel jsem si, že prostě teďka spadnu do nějakého toho bludu a už se mi potom nebude dařit. Nakonec jsem to dokázal potom zase dát zpátky na moji stranu a jet špičku jsem si potvrdil hnedka v dalším závodě, takže za mě teda Daytona nejhorší závod. V té sezóně, číslo 4, rekordní sezóna, 4 sezóny jsme objeli, pane bože, to je teda porce závodu a je to rekordní počet sezon, který jste si odhlasovali, já jsem se tenkrát vás ptal, jestli chcete čtvrtou sezónu, vy jste si odhlasovali, že chcete v Supercrossu, takže tady máte poslední závod čtvrtý sezóny. Jak říkám, tak bylo by to fakt super se rozloučit jako šampioni vítězstvím v posledním závodě, což zatím teda plníme, máme vysoký náskok před Andersonem, Davalosem, Bowersem a Vincentem Friesem. To je první pětka, 3 a čtvrt sekundy, je to tak, 3 a čtvrt sekundy. Máme náskoku teďka před Andersonem a jedeme si v pohodě, úplně v pohodě. Na krásném prvním místě a 26 bodů. Je tady pro nás, takže bychom mohli zase vyhrát po druhý v řadě. Teda dobře, že jsme ten závod předtím taky vyhráli, tak byl by to pěkný vyhrát i tento. Zatím tomu máme velice blízko. Ještě nějakých 45 sekund do vyprašení časomíry a bude to tam, poslední dvě kola a budeme v cíli. Tak, teď mi tady krásně vyšlo, musím říct, tady ta specifikace jsou tady se tými hodně teda sedí a to dopovídá i ten náskok, 8 sekund teďka máme, 8 sekund jsme se najeli na Andersona, no tak tohle to je teda závod úplně
seriózní naší strany úplně na velikým levelu. Kolik tam bude teď? Ne, tak to byla jenom chyba časomíry, 3 sekundy, taky to není špatný, já jsem si tam řekl, že to je nějak moc. Ne, no, že by ze 3 sekund bylo 8, tak to byla chyba časomíry jenom. To je teďka 3,5 sekundy, to je teda hodně. Tak, dámy a pánové, my máme poslední dvě kola tady před sebou, poslední dvě kola úplně pro tuhletu hru Monster Energy Supercross 4, úplně pro tuhletu sezónu. Pojďme se, jak říkám, rozloučit krásným výsledkem v podání tady vítězství. Dá se říct, že po celý závod jedeme na prvním místě. Až teda v tom úvodu, v těch prvních zatáčkách jsme první nebyli, tam byl první Black Baguette, pokud si pamatuju dobře. Po předjetí Bagueta jsme tam potom už zůstali a jsme tam teda doteď. Což je super. Asi ty nájezdy, asi ty projezdy hodně hlídám, abych neudělal nějakou chybu. Že ten nások je fakt jakoby hodně veliký. Na Supercross, 4 sekundy necelý tam máme teďka, 4 až 4 sekund na Martina Davalose, takže opravdu hodně, dáme panové, poslední kolo posledního závodu, posledním díle, jdeme na to, jako šampioni 450, jak předčasně jsme se teda radovali, nemuseli jsme čekat do posledního závodu tady, máme to tady, pojďme si užít tady poslední zatáčky, poslední kolo. Tohle to prostě už vyhráme, tohle to nesmím projet. Zase chyba časoměry, 7 sekund, opravdu nemáme náskok. Taká menší chyba, nájezd do balíku, ale úplně v pohodě. Jsme to ustáli. Tak, jestli se tady odskočíme z těch hlavy, ta pasáž mi hodně baví. Ne, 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 9 sekund to opravdu není necelých. Si myslím, že asi ne, úplně. Super, super, mám strašnou radost, že se mi podařilo obhájit titul. Když se mi podaří vyhrát poslední závodě, nebo posledních dvou závodech vlastně i. Je to tak? 4 sekundy máme naskoku zatím teda na Andersona a asi tomu taky dokonce bude, dámy a pánové, vítězíme v posledním závodě a loučíme se s tajistou hrou, s tajistou sezónou jako šampion, jako obhájci titulu 450. Je to tam, yes, je to tam. Je to tam, tady máme výsledky z toho posledního závodu, kde skončil Jason Anderson třetí, Martin Davalos čtvrtý, Tyler Bowers, takže potlesk Bowersovi, pátý Adam Sancero, šestý Vincent Free, sedmý Dean Wilson, osmý Aaron Plessinger, devátý nakonec až teda Blake Baguette, to byl právě ten jezdec, který tam získal Holshot, a desátý Justin Hill. No a to jsou průběžné výsledky, které jsou koneční, dámy a pánové, vítězím, jak jsem říkal, jsme šampioni, tady máme oficiálně potvrzeno šampioni 450, obhájci titulu číslo 1, je to tam, takže to, co jsme si tady psáli, tak se podařilo. Druhý teda skončil Jason Anderson, třetí teda místo získal Ken Roczen, o dvě místa nahoru se posunul nakonec čtvrtý Adam Sancero, pátý Dean Wilson, šestý Justin Barsha, sedmý Eli Tomek, osmý Justin Brayton, devátý skončil v této sezóně Vincent Fries a top desítku uzavřel nakonec Justin Hill. Je to tak? A tady máme pohár šampiona 450. Zhráme nad hlavou jako vítězové šampionátu, obhájci titulu, jednička, černá tabulka, úplně to top, co si prostě můžete v kariéře přát, jsme získali, aspoň teda skrze tady tu hru a samozřejmě kontrakt nám skončil. Takže máme to tady, your final place in, jednička, jo, yes. Takže nakonec se to vyplatilo, ta dřina je to tady. Pojďme si užít tady ty záběry a tady ty momenty. Krásný pohled, určitě. Jo, je to tak, je to tak. No. Dobrý pocit, aspoň takhle ve hře obhaj titul. A tady už nám to zase nabízí, abychom si vybrali třídu, což pro nás už není podstatný, protože jak jsem říkal, my se s tou hrou končíme, protože se budeme přesouvat do Monster Energy Supercross 5, do aktuálního šampionátu, do aktuálního ročníku, který Milestone vydal před několika týdny, dá se říct, no skoro už měsícem, dá se říct, takže s menším zpožděním, ale to nevadí, dojeli jsme tady tu sezonu, dojeli jsme tady tu hru, což je super, jako obhájci titulu šampion 450, jak to Vaň Huskvarna, dámy a pánové, byla to super sezona, super hra, prostě moc mě tady ta série v této hře bavila, doufám teda, že vás taky, a samozřejmě všechny díly najdete vlastně v playlistu, který
už tradičně mám ze všech her, takže tam najdete úplně všechno, co jsme z té hry, kdy hráli, všechny videa, které se týkaly té hry. Dámy a pánové, díky moc za vaši přízeň, za vaši společnost v té dlouhý kariéře té hře, prostě bylo to fakt super, moc jsem si to užil a už se těším na pětku, až si tady zase společně na YouTube zahrajeme. Dámy a pánové, díky ještě jednou strašně moc, byla to super hra, super sezóny, super zábava na live streamech i tady skrze videa, mějte se krásně a naslyšenou u Monster Energy Supercrossu pětky příště. Ahoj a Supercrossu zdar!